Deník Moje noviny. Ve chvíli, kdy jsme zjistili, že člověk nedýchá, má i charakteristickou změnu barvy, kdy promodrává při nedostatku kyslíku, je potřeba si přejít k hrudníku a začít masírovat srdíčko. Při masáži srdeční je potřeba, aby nám postižený ležel na tvrdé podložce, ideální je poloha na zádech, na zemi. Na střední část hrudníku, na pružnou část hrudníku si přiložíme tuto část dlaně a druhou ruku si můžeme dát kolmo k té první nebo si propleteme prsty skrz. Stále máme prsty nad hrudníkem, nikdy je nepřikládáme na hrudník, abychom nespůsobili případné poranění žeber. Klekneme si přímo kolmo k postiženému a při masáži máme stále napjaté ruce v loktech, nikdy je nepokrčujeme. Budeme hrudník stlačovat frekvencí 100 stlačení za minutu. Frekvence stlačování hrudníku a umělého dýchání je 30:2. U dospělého člověka budeme stlačovat hrudník zhruba o 4 až 5 cm, ale vždy záleží na konstituci hrudníku toho člověka. Třicetkrát a dvakrát do postiženého dýchneme. Umělé dýchání provádíme tak, že máme neustále zakloněnou hlavu. Záklon hlavy je u člověka v bezvědomí velmi důležitý. Pokud neprovedeme dostatečný záklon hlavy, nepodaří se nám toho člověka prodýchnout. Při umělém dýchání je potřeba ucpat nos, aby nám vzduch nikudy neunikal. Svoji levou ruku si potom přiložíme na bradu a otevřeme mírně ústa, nadechneme se a vdechneme obsah svých plic do plic postiženého. Není potřeba provádět toto dýchání velkou silou, stačí přirozený výdech zachránce. Při každém umělém vdechu kontrolujeme, jestli se zvedá a klesá hrudník postiženého a tím vlastně zjišťujeme, jestli umělé dýchání je účinné, jestli provádíme ho správně. Pokračujeme v resuscitaci stále 30 stlačeními hrudníku ku 2 dechům a to do té doby, než dojde k obnovení základních životních funkcí nebo do doby, kdy si pacienta nebo toho postiženého člověka převezme rychlá záchranná služba. Deník Moje noviny.